Miloš Knor, Šeřík. Stáli jsme spolu pod Šeříkem, já líbal jsem tě na tvář. Pak ucítil jsem pod pupíkem, jak v kalhotách mi šátráš. Já přivinul tě k sobě, stisk pevně tvoje jíždě, ty zašeptala něžně, vem si mě ty zvíře. A tak jsem padnul na kolena a rozepnul ti kaťata. Vidím, že jsi rozdělaná. Skoro bych řekl načata. Jen chvíli jsem tě pozoroval a pak, jak je mým zlozvykem, já přisál jsem se na tebe a udělal tě jazykem. Ty jsi zavzdychala vzrušením, jak poprvý, tak postý. Já zašeptal jsem pod tebou, dneska to máš ostrý. A s přiodřeným jazykem dál líbal jsem tě na ústa a ucítil, jak v kalhotách tlak mi zvolna narůstá. Pak ty jsi padla na kolena a rozepla mi kaťata. Vyletěl ven jako střela, jak pružina napjatá. Vrhla jsi se po něm, jak kdyby z týden nejedla. A tahala jsi tak mocně, až si mě zvedla ze sedla. Já zavzdychal jsem vzrušením, jak poprvý, tak postý. Ty jsi zašeptala pode mnou, dneska to máš hustý.